Posloucháte radiožurnál, chtěl bych povstat a vyjádřit úctu našemu dnešnímu hostu, panu Jiřímu Andrle, dobrý den. To byste mě přivedl do rozpaků, ne, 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 já jsem kluk z vesnice, víte. Já taky, a mám, já taky. jo, odkud jste? Drozdov. Jo, to je no, báječný. No, to já je trochu jsem... přes kopce od vás Pavlíkova, směrem na Žebrák a Cerhovice. Jo, to je tam je krásný kraj. No, to je vás, můj rodný kraj. U vás taky. Byl jsem v Pavlíkově o víkendu. No, to je báječný. V to galerii to, Jiřího Anderleho. To si vážím. No, to víte, no tak my, my kluci z vesnice, jsme vyrostli v mravní čistotě, protože všichni z vesnice se znají, vidí si do talíře a tam, tam je zvykem, že co se slíbí, to se splní. A maminka mě vždycky říkala, nebuď pišnej, protože pícha je mnohem nebezpečnější než hlad, žízeň hmm. a zima. Jasně, nebuď pišný, rozumím, ale vy vstupujete nebo jste vstoupil do rozhlasové síně slávy Českého rozhlasu. Už vám to došlo? Nedošlo. <laughs> jak, si, jak výtvarník z vaší představivostí, imaginací takovou rozhlasovou síň slávy představuje? Co tam já, asi je? Já jsem, to, to, já jsem o tom ještě nepřemýšlel, ale, ale, vím, že Vím, že prostě rádio, jako t, rádio, ta bedinka kouzelná, že mě vždycky uváděla do tranzu. A všechno, co, co se z toho, z toho ozejívalo, tak, tak to bylo posvátný. A já, já prostě jsem bez, bez, rádia by byl by, by život omyl, jo. My jsme teda byli chudičky, maminka žila z rovského důchodu, mě tatínek umřel v šesti letech, tak jsem poslouchal rádio u dědy a tak tam mě okouzlovaly ty hlasy. Voska, Štěpánek, a tak dále. To, byly, to, bylo něco úžasného, když tam Alfred Strejček čet šleštický hnízdo, ty četby mm. na pokračování. No, to, bylo, to, byl pramen vzdělání, pramen hudby. Teď já jsem se na to rádio naučil hrát. Byla, to, byla teda železná opona, ale ty rozhlasové vlny procházely i přes tu železnou oponu. Já jsem věděl, že když pustím v 19.30 rádio Rai, rádio Italiano hmm. Milano, že se mě ozvou Slavíci, jo? Rádio Italia zase, jo? A pískali Slavíci a prostě já, já věděl všecko na krátkých vlnách, kde byli Scanover, vysílá Music USA. Já byl tak informovaný, že jsem věděl, kterou poslední desku naspívala Ella Fitzgeraldová. Na, to a tady my musíme na... říct mladším posluchačům, že to byly rozhlasové přijímače, kde názvy těch stanic byly na tom displeji a byly takhle trochu shaderem Shader, a tam si člověk a... mohl vybírat. Já vím, že jsem si žiletkou třeba označoval, dělal jsem do toho risku. rejpal jsem do toho, jako vy, když děláte grafiky. Ano. A tam jsem si hledal tu ONU stanici. No jistě, no to bylo něco, to bylo, to bylo spojení se světem hmm. a Prostě, jak říkám, bez rády, aby to dětství nebylo tak krásný. To, ta hudba, a tenkrát opravdu se komponovala hudba, že i ta lehká hudba, pop music, měla svoji krásnou, něžnou, do srdce jdoucí melodičnost, že jo. byly tam kvalitní texty, Potom přišla éra semaforu, kde Jiří Suchý, ještě opřenej o, o, poetiku, Vítězslava Nezvala, prostě napsal celý, že někdy se mi dělal, když ho potkám, toho Jirku Suchýho, tak mu říkám, na to by se ani ten Nezval nezmoh, protože když on začne písničku, Vzduch byl plný boje, když jsem tak do něj pliv ta slina byla moje a já byl ještě živ a barva stejnokroje mě hrá, hrála při těle a vzduch byl plný boje a byla neděle, jo, to jsem ještě žil, tak ten Jirka na mě kouká, valí v oči a je rozpačitej, protože on je hrozně plachý, jo. My se známe asi 100 let, ale pořád si vykáme. Já ho znám ještě, když hrál na kontrabas v kavárně Vltava. Ale prostě to rádio a, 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 a písničky Voskovce a Vericha, ty znám do dneška na Spaměť, Ezopa Mravenec a tak dále. No, prostě to rádio mě dávalo absolutně, naplňovalo život. My jsme si vytěž, vy, vy, vyčesali s, s mojí spolužačkou na malinách 800 korun a šli jsme si koupit rádio. Takže už od 18 let jsme měli svůj rozhlasový přijímač. Jenom chci říct, že vy nevstupujete nebo nevstoupil se do stíně slávy Českého rozhlasu, protože jste váštivým posluchačem rozhlasu, ale protože jste to, co vám rádio dalo, mu vracel. 17 let jste mu to vracel. Láska za lásku. Legendární každodýdenní pořad na Českém rozlase dvojka, dnes tedy, a za to tedy vstupujete do rozhlasové síně slávy. A toho pořadu láska za lásku by nebylo, kdyby nebylo v leda další rozhlasové legendy, rozhlasového barda? Samozřejmě. To jste řekl naprosto přesně, protože režiséři Kolář a Němeček říkali: Konečně, oni říkali: Jednáme, abys dostal hodinu měsíčně a představoval skvosti ze své muzikální hmm. fonotéky. No, dlouho se ne, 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 nedělo nic, a potom řekli: první prvního května vysíláš, tak něco nahraj. Tak jsem, že jo, mám tisíce CDček, mám všecko, prostě se Davise a no všecky mm. takový ty ikonový skladby, včetně teda klasiky, já jsem i přeborník přes eh, jaksi vážnou hudbu 20. století, jo, a Vlado Prykarský, Lišák, a genius, mám rozhlasový mák, říkal, <rý> dej mi tu hodinu, já si to poslechnu. A tak se mu dal tu, ten pásek a on říkal, podívej se takovýchhle pořadů, disjokojuje dis do hodně, dis je dost, víš. Ale to, co chybí, jsou vypravěči příběhů a ty musíš přece z té vesnice mít, co babička vyprávěla a tak dále. Tak mi něco nahraj cokoliv. Dej mi to, já to střihnu. Našel jsem znělku, že, kterou Bert Kemfert skomponovala, nahrál v 50. roce, Love for Love, ta ano. dala název broukáte tomu si ještě někdy? Brukáte si tu znělku někdy? Jestli si... Jestli si zpíváte, nebo broukáte, jak se říká. Jo, ne? to je, to, je, to je geniální melodie, že jo. Gebert Kempfert byl jediný snad ještě, ještě, byl někdo, nevím už kdo, který pronikl do, do Ameriky jako, mm. jako, jako a, skladatel z kontinentu z Evropy. To byl genius, napsal Strangers and the Night že jo, a tak dále. Tak La for Love byla da da, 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 a tak dále. Jo. To když začne, tak, tak papoušek se v kleci. A já jsem říkal, ale mám, mám tři podmínky. Že to budu nahrávat doma, nebudu chodit do, do studia. Že to je hobby program, čili já jsem amatér, samouk, neprofesionál. Bylo by škodlivý a ten pořád by to zavraždilo, kdybych za to bral honorář. Nebude smlouva, protože já nevím, jak to, jak to, to, to půjde. To, tuto disciplínu ze Štajgrášu vyprávět a nečíst nikdo nikdy nedělal. To jsme byli první, proto ten Vladoř říkal, zkusíme to, uvidíme. Hmm. No, my jsme odvysílali půl roku, říkali jsme se, no tak jedem dál rok, že jo, pět let, deset let, dopisy. Já jsem dostával dopisy od že o dětí, když mě poslouchali, těm je dneska 35, mají zase děti, zase to poslouchají, protože ono ten pořad mě opravdu taky strašně obohatil. Na základě z toho vznikly knihy, hmm. protože mě to samozřejmě... Já jsem to vůbec nedělal pro tu slávu, jak, jak je to síní slávy, protože... No to mě tak bylo, vy jste slavný dost že? To, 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 mě to bylo cizí já jsem to Ježíš, Maria, Jozef já jsem měl tak bohatý život že, že jsem poznal, co to je slavný aplaus a burácení a volání bravo v těch nejvyslavnějších. Hmm. to vždycky říkáte, že když vám tleskali v, Olympii, v Olympii, no. tak pak na bulváru jste si říkal a nic a kde to je co, bl to, co, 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 co ze mě děláte, blbce? Já, to jsem já a nikoho to nezajímá. Jo, Babička říkala vždycky, všecká sláva, polní tráva. No tak já jsem k tomu měl vždycky nedůvěru hmm. ke slávě. Že jo. To, ovšem, tady je to něco jiného. Tady je to sláva jistého magického, magického elementu, magického živlu, kterým je rádio. A to rádio je prostě pro mě posvátný. Takže já si pomalu začínám uvědomovat, že to vlastně musím se cítit být nesmírně poctěn. To se nedá svítit. To se nedá svítit. Hostem radiožurnálu je výtvarník, rozhlasový tvůrce, někdejší mim, Jiří Anderle. My spolu mluvíme v Olomouckém studiu Českého rozhlasu, protože v Olomouci je festival rozhlasové tvorby Příbohemia Rádio, kde vás tedy uvedli do rozhlasové síně slávy, ale mě jste fascinoval pane Anderle, když jste přicházel, tak jste prošel tady místním foaje a tam bylo všechno připraveno na zvukovou zkoušku kapely, která tu bude vystupovat večer. Vy jste tam uviděl soupravu bicích? Vy jste nejprve vzal paličky, zkusil jste si ty činily, pak jste si sedl na tu stoličku, na tu židličku bubenickou a začal jste hrát? Kde jste se učil na bicí? <laughs> Já jsem jako malý dítě byl fascinovaný pavlíkovským bubeníkem, který. Tlouk na takový primitivní plechový bubínek a vykřikoval zprávy, které dává na vědomost pan starosta a pan Kepard. A já, byl, já jsem s, s, s ním procházel celou vesnici a chtěl jsem být bubeníkem. No a potom teda, jsem, jak to by bylo, že jo? děti, housle, místní tesář, učitel, tak jsme chodili do houslí, do, do rakovnické měšťanky jsem chodil dokonce na violončelo, udělal jsem hloupost, měl jsem uchodit na bicí. A já jsem Najednou mm, muzikálně jsem teda vybavený. Dobře, kluci říkají, protože my v Pavlíkově hrajeme já má, a, a, jazzový léto, že jo, s Emilem Viklickým, a to je pan klavírista. A, tak Kromě jiného, vystudoval slavnou Berkeley School. Jistě, a jo, Jirka Válek, filharmonik. No, tak já mám takzvaný, čemu se říká feeling, jo, já to mám, já to mám v krvi. A, a, jsem absolutní sluchař, takže, jsem, takže, e, e, jako houby bubeník. Pořád, když něco bylo, tak jsem do toho mlátil prstama, rukama, furt všecko. Jo, takže prostě jsem si jednou koupil v pražských kocích za 40 korun vyřazený armádní prvorepublikový bubínek. Potom jsem si v bazaru koupil Charles Tonky, Char hmm. a už to začalo. Kufr eh, velké a šlapku, to jsem taky koupil v bazaru. No a najednou, najednou prostě tady byl Bubeník a Jirka Srnec, který založil Černý divadlo, eh, do kterého mě po, po eh, desetiletým studiu výtvarného umění teda, přizval jako jako kulisáka a později teda jako mima a tak Jirka Srnec byl vášnivý klavírista a věděl, že vždycky a dob, dobře hrál. On taky byl, Jirka Srnec byl multimediál, jo. Hmm. On měl vystudovanou Pražskou konzervatoř, potom měl vystudovanou nejdřív výtvarnou školu, jako já, to jsme byli spolužáci, potom... Hmm, tu konzervu a potom ještě reží divadelní. Takže jsem přišel do Černého divadla jako kulisák, ale najednou jak osvětlovač taky a, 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 já to všecko znal a, a, a on říkal, člověče, on nemocnil řehořek, musíš na jeviště. Jinak nemůžeme na zájezd. Za tebe to někdo udělá na tom jevišti. A najednou se, teda na jako jedna, ty, ty kulisy, jo, ty rekvizity. A nejenom jsem stál na jevišti úplně z ničeho nic a, a nebylo zbytí. Mm -hmm. Takže jsem poznal i tu zvláštní atmosféru, která zase se oplodnila, teda tím, tou touhou malovat, jo, že já jsem si uvědomil sílu gesta, e, změnu výrazu tváře a to jsem všecko převáděl do těch malířských a grafických cyklů, který jsem ryl v divadelních šatnách v pauzách navzdory, navzdory, to těm nepříznivým podmínkám, protože Všichni, když jsme byli v Rotterdamu, tak se rozběhli do obchodních ob obchodáků a já jsem dřepěl v šatně divadelní a ryl jsem. Mě to nezajímalo obchodáky. Jsem si nekupoval džíny, nic takového? To, co mám v hlavě a, a to jsem netužil Zaplať bámbu, protože já, já jsem potom nikdy netoužil že vlastně všechny ty grafiky skončí v předních světových galeriích. Hmm. Jo. Ono, ono, je to takové, jako když o tom dneska přemýšlím, tak to je příběh opravdu velmi eh, takový košatý a, a svým způsobem neuvěřitelný. Když jste procházel Olomouckým rozhlasem a usedl jste k těm bycím, jenže já jsem pomalejší, tak já jsem ten mobil a nahrávání zmáčknul pozdě. Ale takhle zníte. Bicí Jiří Anderle. Tě péro in jste dobrý. <laughs> no jo, no mám, to, mám, to, v maličku. Víte proč? Proto no, já se, protože jste jeddy, dobrý. Naleddy, já, jste dobrý. Na já, bez toho nemůžu být. Já, já jdu z koupelny. mám ještě župán každý ráno a tam na chodbě je ona jedna souprava dvě mí soupravy jsou v Pavlíkově stabilně. Je tu Ve vaší galerii, ano, viděl jsem. Ano, první, kterou jsem si koupil ještě v obchodním domě Kotva za 8000 tisíc korun kdysi. Potom Pepik Vejvoda si koupil, koupil, novou a chtěl prodat tu starou a já jsem říkal, ale to už je kultovní, ikonová souprava Vejvodova, která hrála se semaforem, ta zůstane tady v té galerii v Pavlíkově a budeme hrát vždycky duo, dvoje bicí, A tak jsem si říkal, no jo, ale tady potřebuješ doma mít taky bicí. Tak jsem si koupil, říkal jsem si, nepiješ, nekouříš, za holkama nechodíš. Dej peníze do, do mistrovské soupravy. Sonor z kanadské břízy, tak v Pavlíkově, v Přecíni je prostě, když vyjdu z ložnice, tak tam je šest bubnů. A já na ně vždycky každý ráno <laughs> zasednu a zkouš, zkouším prostě melodické figury. Na ty na tým, krásně jsem naladil bicí a papoušek, protože pochází z pobřeží Slonoviny z Afriky, že jo, ten má rytmus v krvi, se vždycky se mnou rozespívá, no. Takhle začíná každý den, že já si zahraju na nabici a potom teprve jdu snídat. No. Dáme tomu takovýhle titulek. Jiří Anderle každé ráno přichází na buben. Může být. <laughs> <laughs> Hostem radiožurnálu. Jiří, vnám... Jiří Anderle, eh, ono, ono by to šlo ještě udělat. Ale mě, mě nic teď nenapadá. A tak byste to namaloval. To je ono, těch tužeb, čím chce dítě, bejt, je celá řada. Já jsem chtěl, bejt i dráteníkem, protože ten dráteník tak krásně drátoval ty ty rozbitý hrnce a dřív ten starý svět, který už dávno zmizel, byl tak nádherně malebný. Nakonec, nakonec jsem představte si, a to je taky velký kapitál, že. Já vlastně teďko jsem začal psát předmluvu pro rakovnickou výstavu, kde je velký, velká galerie a bude tam po 26. Hmm, to, to za 10 dnů eh, října, já nevím, asi 60 obrazů. Tak jsem to musel zpracovat eh, i doprovod textový a napsal jsem. Osud nám rozdá karty, my je hrajeme a říkáme tomu život. Jaký ty karty jsme dostali, nevíme. Jakými kartami zahraje protivník, taky nevíme. Ale já všechno to, co jsem prožil, píšu nebo kreslím nebo to maluju. Já maluju autobiografii. Takže prostě... Člověk jako najednou zjistí taky, a to je podstatný, když mě za dva roky bude 90. Skoro jako rozhlasu? No, právě. Tomu jest to? Jo, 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 vidíte. A, a prostě tak si říkám, hlava by tak chtěla, a je plná, a když člověk stárne, tak tak to dostává jiný vazby, jiný přesahy. Najednou. já jsem i propad tomu psaní, protože si uvědomuju tu zázračnou magi magičnost první věty. Jo, a teď jsem si vzal, třeba vám řeknu, no, magie první věty, jednoduchá jak facka. Už byl starý, Každý den ráno vyjížděl na moře, ale bylo tomu už 47 dní, co nechytil jedinou rybu. No. Ano. Autor, no, tak to řekněte. Vy to řekněte, vy to řeknete líp. <laughs> no, staře, samozřejmě. Hemingway, samozřejmě. Jo. Nebo, nebo... Hlavně prostě povídka jsou, musí být pravdivá, říkal to jsou, Hemingway. No, jistě a ta jednoduchost a taky jako... A pozor, ostrovy uprostřed proudu, Hemingway... Dvojité dajkyry frapé bez cukru, to tam pil ten jo. hlavní hrdina, no jo. Jo, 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 tak já, když, jsem, když jsme hráli v Havoně v roce 64, tak jsem byl v tom, v tý jeho, v tý, v tom jeho domě. Hmm. No. Posloucháte radiožurnál, naším hostem je výtvarník, rozhlasový tvůrce, bubeník, spisovatel Jiří Anderle když jsem se připravoval na rozhovor, tak jsem sedl do auta a jel jsem do Pavlíkova o víkendu. Pane Anderle, k vám do galerie. To, a pak to... mi Tomáš Černý, kterého určitě dobře znáte, ano. kolega z rozhlasu, říkal, no jo, ale já jsem tam natočil jeden takový záběr, tak já vám ho pustím, jo. A tohle to jsou skutečně originální to jsou historické klíče, klíče, ano. originální historické klíče, které prostě také jsou. že když Jirku křtili kostelník nebo farář těma to klíči odemíkal. velmi pravděpodobný, velmi pravděpodobný. Já se tam ostýchám vůbec vkročit, takže já ten krok první udělám v citovým pohnutí a nemůžu věřit svým očím. Ano. S chodou okolností si teď uvědomuju, že jednou jsem sem vešel, to bylo v hlubokých 50. letech, tady byly dveře vyvráceny. Já jsem stanul tady na tom místě před oltářem. Co tam leželo? Byla malá dřevěná soška ukřižovaného Krista, který kdysi byl tam na tom kříži, po kterém tam vidíme siluetu na hlavním oltáři. Měl ulomený ruce, nohy, ty jsem pozbíral, pětně jsem toho Krista sklížil. A jak dlouho jsi tady nebyl? No tak to spočítej, v roku, v roku 55 jsem tady byl naposled. Tak si ještě potěškej ty klíče, když jsi je dostal. Tak slzím, že jo. Díky. No jo, no to, to, bylo, to bylo celý takový, ten život je takový tajemství taková, já nevím, jak to nazvat, no tak on je, on je to zázrak, protože ho dostáváme v životě jenom jednou. Jo? A běda každému, kdo si na něj sáhne, nemá šanci. Spadne do propasti a už není návratu. A já si ho strašně vážím. A tadyhle moje návštěvy kostela, i když bydlím v jeho sousedství, e, jsou samozřejmě. A navíc ještě já si uvědomuju to, jak Bogan hrabal, to jsem měl životní štěstí, že jsem se dostal 20 let, jsme spolu jezdili na dovolenou na Kypr a to, byl, to byla bedna ten já si myslím, že mohl klidně dostat Nobelovu cenu. To říkáte, že není no. celosvětově doceněný Bohumil Není, Hraba. není. A. Je, že vás přerušu, pane Andera, jaké to bylo přátelství s Bohumilem Hrabalem kterého známe taky jako, když chtěl, tak dovedl být hodně protivný. <zorá> Ježíš Maria Josefe, to byl hysterik, byl zprostý a, a, ten, ten, ten hnal. to byly scény strašný, potom se mě omlouval. No, Bogan Hrabal, to byl vlastně jednak příšerně citlivý člověk, a my jsme jezdili na ten kypr, tam jsme spolu strávili na těch procházkách potom po tom pobřeží hodiny a hodiny. A nikdy jsme se o technologii, technice psaní nebavili, protože on, on taky mě měl možná rád, protože já jsem dokázal mlčet. jo. A ono, když se mlčí, tak se taky povídá. A někdy víc, než když se kecá. A jednou jsme šli a. No, přede mnou jako poskakoval a kopal do těch chalů, který, vypl, vy, který, vyplavovalo středozemní moře a, a říkal, to víš, já pořád musím trénovat, já jsem byl levý brkou u polabanu Nimburg. Ve fotbale. Ne v fotbale hrál, no. A já jsem začal vyprávět. Tak nám zabili Ferdinanda, řekla posluhovačka panu Švejkovi, když byl před lety prohlášen obvodní komisí za blbaži Byl se prodejem psů ošklivých nečistokrevných oblud, kterým padělal Rodek Mony. Kromě tohoto zaměstnání byl se revmatismem a mazal si právě koleno a podel dokem. A jakýho Ferdinanda, paní Millerová, já znám Ferdinandy dva, jednoho slo, sluhou sluho, drogisty průši, co mu tam vypil jednou omyle mazání na vlasy a potom znám ještě Ferdinanda Kokošku, co sbíral ty psí hovínka. A ten bogan stál úplně elektrizovaný a říkal, to byl Schreiber, to byl mistr historky. No a šli jsme dál. Mm. A on zase kopal ty chaluhy a já jsem začal. Dávejte pozor, co vám teďka řeknu. Když jsem nastoupil do hotelu Praha, Šéf si mě zavolal, zatahal mě za levý ucho a řekl, tak si pamatuj, seš tady pikolík, nic si neviděl, nic si neslyšel. Ale zároveň si pamatuj, že musíš všecko vidět a všecko slyšet. Opakuj to. A tak jsem to opakoval. A tak jsem se stal pikolíkem v hotelu Praha. A ten Bogan stál a koukal úplně vyjevený, a řekl, to je moc dobrý, kdo to napsal. <laughs> a já věděl, že, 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 že bude následoval hysterický záchvat, jo? Hmm. protože jsem mu musel říct, že to obsluhoval jsem An anglického krále. krále. Tak jsem tak něco zablekotal a on začal zuřit. Ty si myslíš, že, že, že jsem povinen všechno, co napíšu, si pamatovat? Já to jednoho naházím do toho stroje a jdu dál. A víš co? Já, já plavu do Turecka. Ho Skočil do, do moře a potom se plácala a volala ještě. A řekni Elišce, že jí, jedu, že jí plavu a přivezuji nový sexy prádílko z Turecka. A tak jsem přišel. Sám jsem se vrátil bez Bogana a Eliška říkala Hrabalova, pipsi pip slavná, Pips. že jo? kde máš Bogana, ale plaval do Turecka. <laughs> Pro sexy prádilko. <laughs> Eliška říkala, to bude puberťák, ten se z toho nevylíže. A tak jsme se všichni smáli. A když jsem ho potkal, to první setkání u sousedů v Sibeliově ulici, kam chodil, to byl malý Smetana, člen skupiny 42. To bylo nezapomenutelné setkání. Já jsem vešel a vidím, že v rohu arkýře zahradního sedí člověk, který, který by mě nejradši zabil, jo? jak se na mě tvářil zle. A tak jsem zachoval chladnou tvář a řekl jsem, já, mě moc těší, no to, co se tak kecá, když člověk potká neznadání nějakýho, nějaký idol svůj. A Bogan byl můj idol, že jo. A o mě nechal, abych se dobře do, do, do a potom najednou vyletěl a zařval. Vy jste byl minulou středu v 10 hodin na letišti v Ruzini? a přivítal jste se tam s nějakým chlapem, který přiletěl z Frankfurtu. A já jsem říkal, jak to tak můžete vědět? No, protože jsi měl na hlavě ty pitomče tu, tu čepici, kterou nosí jedině bundeskancler Helmut Schmidt. Ta se jmenuje Hamburačka a já ji strašně chci. A já jsem říkal, Ježíš, pane doktore, jestliže... Ta čepice vám bude, tak tady máte. On říkal: No, máš smůlu, pasuje mě akorát. Tak. <laughs> děkuju. <laughs> Ale on vám jí třeba zaplatil slovy. Tak Jiří Anderle přinesl svými cykly grafickou a malířskou epopej moderního života, kmitajícího mezi Dantovou božskou komedií a Rembódovým pobytem v pekle. Jeho grafické listy a obrazy se propojují s Altamirou a Gojou, Ensorem a Pablem Pikasem. Bohumil Hrabal, 1981. No, to už je dávno věk. To už je dávno věk, no to si strašně vážím, protože ten Bogan měl nesmírný cit, nesmírný cit. Jak byl hysterický e, a, a, a i rád jako pil, e, tak prostě to jádro bylo jádro genia, mm. že jo, genia. Protože ten věděl, co to je magie slova, přesně. A je to nepřekonatelná literatura. A vy jste s ním nechodil na pivo? No, právě tam byly ty, kon, tam byly ty konflikty. On, on byl na Novém světě eh, a tam dostával vepřové výpečky a k tomu speciální třeba nějaký brandy, a potom říkal: Pojď, já jdu k Tygrovi, doprovoď mě. Tak jsme šli. Cestou z hráčem že jo, přes Karlův most, a já přidu k tomu tygrovi, a, a hned jsme si sedli, a, a hned se objevil vrt vrchní a, a postavil před Boga na pivo, přede mě pivo. Proč nepiješ? Je to studený, říkám. Dej mu tam bořejváček. A, a Dostal jsem tam do, do toho piva ten váček. Tak pij. Já pivo nemůžu. Mě bolí po něm hlava. Tak jdi do... To, už to dál říkat nebudu, protože to, to byla snůžka těch nejsprostších <laughs> slov. A už tě tady nechci vidět. A kdyby s cestou pod... Tak zavolej a, a tvoje žena tě utřep a tak dále. Jo? A takhle... Já jsem... Já jsem nepivař a toho příšerně uráželo. Já, já vůbec alkohol mm -hmm. nepotřebuju, protože já, já říkám, já jsem opilej životem. Proč se mám odrodopíjet mm -hmm. alkoholem, který zatemňuje mozek? Posloucháte radiožurnál, povídáme si s výtvarníkem a rozhlasovým tvůrcem čerstvě uvedeným do rozhlasové síně slávy díky pořadu Láska za lásku, který 17 let vysílal Český rozhlas dvojka Jiřím Anderlem. Pane Ander, vy jste z cestovalku světa s Černým divadlem. Byl jste skoro všude, vaše díla jsou v předních galeriích. Proč jste nezůstal venku? Za minulého režimu. To taky si často říkám. To by mě v životě nenapadlo. Protože. Já jsem tady se říká... o vás nesmělo mluvit. Vy jste dostával jedno ocenění za druhým, ale do médií se to tady nedostalo. No toho jsem se dočet v paměti národa. Jeho zahraniční úspěchy normalizační režim cenzuroval. cenzuroval. Dobře, ale proč, proč jste neemigroval? Mě to nezajímalo, že, že tady... Já jsem prostě po tátovi chod. Mm -hmm. To byl strážce západní hranice, že oklenčí po Čerchovem, po jo. A maminka byla dcera poctivé venkovské zemědělské rodiny. To člověk má v genech a já jsem měl... Já mám velký patriotismus a když jsem cestoval po tom světě, tak jsem si říkal, ano, tvoje povinnost je být doma, protože kdyby všichni zdrhli, hmm. což se děje, protože tady z té zemi furt utíkají mozky, furt, protože e, tady se dějou prostě věci, kterými nevymyslel ani Gogol, ani Kafka, nikdo, jo, to, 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 co se tady odehrává. Ale mě to nikdy nenapadlo, protože hmm, Patriotismus, já jsem hrdý na to, že jsem vlastenec a já pro, se, pro tu zemi, já, já žiju taky, že do hrobu si veme člověk jenom to, co rozdá a ty lidi mě mají rádi. Tady se vytvořila kolosální zpětná vazba mezi pořadem Láska za lásku a mnou a teďko byl odvysílaný dokument Viktora Polesného, že jo, ČT, art a já jsem nastoupil, protože na ten dnešní den já nemám co na sebe, tak jsem honem si musel jít koupit nějaký hezký sako a tak dále. Tak jsem na poslední chvíli naskočil do naší 131. Že pojedu teda někam na Václavách něco sehnat. Já nastoupím do autobusu a autobus se roztleskal. A jedna paní volala, pane řidiči, pane řidiči, jeďte opatrně, vezeme národní poklad. No tak, kdy se vám tohle to stane? No mě nikdy. <laughs> ale, ale, to nevíte, ale, ale to člověka, to si člověk potom jako uvědomí, protože čas se zkracuje a já si furt říkám, ale pořád máš čas před sebou. Jestli to bude 20 dní, 20 měsíců, 14 dní, mám plnou hlavu v obrazu, plnou hlavu kapitol pro čtvrtou knihu. Když to nenapíšu, protože já ještě jsem byl poctěn tím, že když mě umřel tatínek, což zahalilo moje dětství, to byla válka v šest, šesti letech, se to stalo do smutku. Tak jsem žil s mojí maminečkou Zlatou, která z dovského důchodu si našetřila, koupila tlustou knihu České balady, romance a legendy, kterou jsem se naučil naspaměť. A potom do mého života vstoupil odčím Pavlíkovský holič. A oni říkali... Kluku, musíš dám taky trošku pomoc. V neděli chce mít každý chlap tu tvářičku jako prdílku. Musíš chodit tam, po, musíš mydlit chlapy, nedá se svítit. Tak jsem tam chodil čtvrtek, pátek, sobota. Protože jsem potřeboval si vydělat 38 korun, protože chlapně mě namydlil, říkal Jiříku, ty to někam dotáhneš, ty jsi šikovnej a dal mě diškerecí, to jsou ten, když, když, jste, ho namydlil vy? Já jsem ho namydlil, což dělal, a díval jste se mu zblízka do tváře? Díval jsem se mu zblízka do tváře a to mydlení, to bol, bolelo rameno a já jsem si potřeboval byl by dělat 38 korun, já jsem musel namydlet 38 chlechů, abych si My mohl jste měl kompit. korunu za chlapa, jo. A on, on je dal jako diskrétně spropitné kačku, jo? A já věděl, že za těch 38 korun si koupím tu skleněnou trubičku s tím krystálkem hmm. a že si budu moct vystavět, protože jsem byl scout. A kdo je jednou scout, tak zůstane scoutem na celý život. A já jsem si potřeboval za těch 38 korun koupit, abych si mohl udělat tu krystálku. Tak jsem si namydlil těch 38 chlapů. Že ještě kondenzátor, to bylo další dvacka, ale tam jsem se dostal. Zkabiní vynutí... To, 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 bylo, to, bylo, mydlení, to, oni to byli udřený, poctivý že dělníci hmm. rakovnických fabrik nebo, nebo uhelných dolů, šachet, který bylo kolem Pavlíkova. A já tou štětkou, to mejdlo do těch fousů jsem jim vtíral, že jo, a potom jsem je umejval a přejete si pitralo nebo pudra, dej mi všecko a ty se šikovnej, ty to někam dotáhneš a, a takhle, takhle to bylo tak nádherný. Já jsem se cítil poctěn, že oni mě vzali mezi sebe, jo? Že, že jim můžu být prospěšný. Když jsme byli s manželkou ve vaší galerii o víkendu, tak ona koukala úplně fascinována na vaše obrazy, zejména na ty portréty. A říkala, jak on to dokáže, jak dokáže každý ten detail, ten výraz tváře, tu vrázku, ty kruhy pod očima. A já, protože jsem věděl, co jste dělával, já jsem říkal, protože holil chlapy. No jistě. Já jsem je neholil, no, neholil. ale mydlil. mydlil, Já jsem se mi koukal zblízka do tváře, že jo? Já věděl, že v té lidské tváři je uložený celý osud a je to vlastně vesmír. vesmír. A když jsme teď u rozhlasové síně Slávy a vašeho pořadu Láska za lásku a u role Vlada příkazského, jaká byla tvář Vlada Príkazkého? No, Vlado byl šlechtic. Vlado byl úžasný šlechtic a velký strateg, co se týče eh, jaksi kritiky a výtek, že jo, a, a potom ještě další poklad, bez, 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 toho by ty pořady nebyly, byla Markéta Košťáková, která každý pořad pečlivě cizilovala, než, ho, než ho takzvaně pustila do vysílání. Takže my jsme byli taková, papoušek Žanda do toho, který měl nádherný hledy. Když já jsem se rozejel a začal jsem solit nějaký příběh, tak von do toho vpadával a řval, kecáš, kecáš, jo. Já jsem říkal, papoušku, drž hubu, drž zubák. Já jsem superstar, jsem řekl, seš papoušek. Já jsem orel, ty No a takhle jsme se lidi ho milovali. Takže každý hmm. dopis začínal naše milovaná Žaninko a potom přišlo až vážený mistře a tak dále. No tak to byl takovej takovej nečekaný, to Bokon Hrabal říkal, on se toho nedožil, těch mých hmm. pořadů, a říkal, největší rozkoš tvůrce poznává, když se odstne tam, kde se vůbec nečekal. A to já jsem se díky tomu rozhlasovému pořadu odstnul, ale teď už mě tlačí čas a já jsem zdrcený nedostatkem času. Ale Talmud říká, jsme jako olivy. Teprve, když jsme drceni, vydáváme ze sebe to nejlepší. Pane Andrle, víte, co vám přeju? Hodně času. Jo, to bychom chtěli každé. a ono se to ani na leasing ne, nikde ne, nedá se nad. Já vám taky, pane Pokorný, děkuji vám, byl se bezvadný. A posluchače, já oh, vám řeknu, že vás miluju, protože bez vás by to nebylo. Já, tu, ta zpětná vazba je strašně důležitá. A vy ten obraz máte moc rádi, což mě dokazujete, když mě někde poznáte ve městě, nebo... Nebo v té 131. v tom autobuse. No, no, vidíte, no. Myslíte si, že byste se mi, to jsme si tam koupili u vás v galerii, že byste mi to podepsal? Nevadí vám to? Ježiš, no to musím pro vás něco jiného, ještě vymyslet. Ne, mně to stačí. Hmm. A vůbec ten... Nejdéle jsme zůstali s manželkou u obrázku vaší babičky. Jo, babička, to byl poklad taky. sedm dětí. Hmm. Jo, já jsem do té síně slávy... Ať a to kluci zapnou, možná, že to někam... Ještě máme to, to zapnout, ještě to běží, nebojte. My do máme času. Do té síně slávy už jsem vstoupil... 14. září 1936 v pondělí v podvečer, kdy mě porodní bába držela za nohy úplně mrtvý, zmodralý dítě. Ticho jako v kostele, nikdo nedejchal. Maminka chudinka jenom tiše plakala. A zvenku hrálo rádio, protože sousedi si zrovna ten den koupili novou mašinu. Novou mašinu, jo. E, Telefonkem. Hmm. A to hrálo pochod lví silou vzletem sokolím. A celá ulice před naším oknem tancovala. A porodní dá bába držela v ruce udušený dítě a, a máchala mě ve horký a ve ve studené vodě, horká studná ho potom mě zašla do mě mlátit a já jsem začal řvát, ne, ne, ne. A ona řekla, když on žije. A byla se byla sláva hned. Tak vítejte v téhle síni slávy, pane Andrle. A děkuji za všechno. <laughs> síni slávy zvané život.